Kolmé parkování za pomoci couvání je velmi výhodné, hlavně z hlediska opětovného zapojování se do provozu. Když to parkovací místo budete posléze opouštět, máte mnohem lepší přehled kolem sebe a do provozu se s nás zapojíte. Když si parkovací místo hledám, je potřeba zapnout včas pravou směrovku a všem dát na srozuměnou, že hodlám na parkovací místo zajíždět. S pohledem do zpětného zrcátka potom můžeme bezpečně zastavit. Budeme stát při nejlepším u pravého kraje pozemní komunikace a nebudeme tím najíždět do protisměru. Začneme couvat z ostra doprava a pohledem do pravého i levého zpětného zrcátka si kontrolujeme odstup od vedle stojícího vozidla a samozřejmě taky nějaké případné chodce, kteří se nám mohou obzvlášť od nákupních center a podobných míst často v poslední chvíli zjevit. Někdy je ale přece jenom výhodnější zaparkovat popředu. Například, když je na konci parkovacího místa zeď a my si chceme naložit do kufru nákup a podobně. Stane se nám potom, že vedle nás z každé strany zastaví velká bílá dodávka, my bychom museli vycouvávat do provozu, tak říkajíc do neznáma. Jsme samozřejmě povinni si zajistit způsobilou a náležitě poučenou osobu, která nám ukáže a zajistí bezpečnost tohoto manévru. Tak už žádná obouchaná auta z parkovišť, prosím. Na kdy vlastně začít stáčet volant? Zhruba o 1 parkovací místo dříve. Tak hezký den a těšte se, další videa budou přicházet.